Tak, krásný večer a máme tady 18. dýchánky na téma funkční dýchání a samozřejmě s tím spojené vše, co se týká dechu jako nástroje pro velmi kvalitní život. Já se na začátek jenom omluvím, protože jsem tam všude psal, že to bude až 19.30 a na StreamYardu jsem nastavil omylem 19.00 a tím pádem samozřejmě spoustu lidí bude teď jako zmateno, že se děje, že bylo napsáno 19.30 a vysílá se dříve. Ale dobrá zpráva je, že my tady nebudeme jenom nějakých 10 minut, budeme tady určitě i do té půl, kdy se připojí třeba ti, kteří prostě si mysleli, že to bude až o půl, protože jsem tam do skupin napsal, že to bude o půl a na YouTube jsem napsal, že to bude v 19.00 a mailem se poslal 19.30, takže samozřejmě děje se, těch věcí je spousta a díky tomu, že nemusíme být dokonalí, tak se prostě děje v přirozenosti to, co je nám dáno jako to, co bychom měli vlastně neřešit. To znamená nějaký šotek, když se objeví, no tak holce objeví a to je vlastně tak všechno, co se jako s tím dá jako dělat. Jo? Takže začínáme už v této chvíli a já vás teda všechny vítám, jenom by mě zajímalo, jestli mě slyšíte, prosím vás, tak mi napište jenom, že mě slyšíte, že mě vidíte a tak. No a za těch 15-20 minut věřím, že tady prostě přijdou i ti, kteří si myslí, že to má být až 19.30. Tak, takže jestli vás můžu jenom poprosit o nějakou zpětnou vazbu toho, zda opravdu slyšíte nebo vidíte, ať můžeme zahájit. Tak, slyšíme, výborně, první zpětná vazba. Můžete rád, když tak vědět klidně jako do skupiny, že už třeba jedeme, pokud máte komu a zajímá ho to. Takže není problém i takto. Tak, mé jméno je Rostislav Václavek, jsem zakladatel projektu a holistického přístupu k sobě 5 pilířů zdraví a certifikovaný instruktor Butejko, technik zdravého dýchání pro astmatiky, alergiky a lidi dušné a master instruktor systému Oxygen Advantage pro lidi aktivní, pro sportovce, prostě a jednoduše zabývám se dechem v souvislostech, trošku jinak, než je tak jako nějak ve společnosti všeobecně známo a zabývám se jeho souvislostmi s tělem, s prací s myslí, s pohybem, s chemií, s chemickými reakcemi, s hormonálním nastavením vlastně těla. A je velmi důležité si uvědomit, že dech není o nějaké 10-minutové technice, ale že je o celkovém vlastně nastavení organismu. A to, že dýcháme 22 000krát denně, něco znamená, nějakou hodnotu to přináší, anebo nás to samozřejmě nějakým způsobem neúplně ideálně ovlivňuje. Na ten začátek je nutno si sdělit základní vlastně věci a informace ohledně dýchání. Dýchání má dvě části. Spoustu lidí si myslí, že dýchání je automatická záležitost, že vlastně nějak dýchám, tak prostě jako takový jsem. Nedá se to měnit, prostě zadýchávám se, nebo prostě mi nějak jako mám třeba studené ruce, bývám často nachlazený, mám problémy s ledvinama, špatně mi funguje tlak, mám velmi často třeba problémy s únavou, trpím nějakými chronickými záležitostmi, autoimunitními onemocněními, mám nějaké problémy se závislostmi, úzkostmi, depresemi, fóbiemi, strachy a všechno. Tady toto je věc, která je řešena zvenčí. Všichni vlastně mají permanentní potřebu pořád vyvíjet jakýkoliv tlak na to, aby všechny tyto typologie problémů byly řešeny někým nebo něčím zvnějšku. Velmi málo lidí
se pozastaví nad tím, že tak jednoduchá věc, jako je dech, může mít na svědomí vlastně stav našeho organismu jako celku, a to z jednoho prostého důvodu. Dech je 22 tisíckrát denně ovlivňovatelem našeho stavu. Jídlo 3x, 5x, teďka máme program pusty, kde se prostě jako moc nepapá, takže třeba i míňkrát. Pití zhruba 10x. 22 tisíckrát za den ovlivníte své tělo ve smyslu buď homeostáze, to znamená rovnováhy, kdy ho zrovnovážňujete poměrem nádechu a výdechu, množstvím vdechovaného kyslíku, efektivitou vlastně využívání toho kyslíku v těle, nebo ho disharmonicky rozlaďujete, to znamená, ten organismus nefunguje jako dobře namazaný stroj, protože je permanentně buď ve vysoké saturaci, to znamená nasycení kyslíkem 100% a už se přetlakovává. Přetlak způsobuje samozřejmě špatné okysličování periferie, nohou, rukou, to znamená, máte pořád studené ruce, nohy, špatné okysličení mozku, hlavy, protože hlava je taktéž periferií úplně stejně, jako jsou to ruce a nohy. A s touto souvislostí špatného dokrvení, špatného okysličení mozku souvisí potom spoustu efektů, které jsou spojeny s únavovými syndromy, které jsou spojeny samozřejmě s činností ve smyslu špatné paměti a rozvoje potom sekundárních problémů, které vlastně se s tím pojí. V momentě, kdy si uvědomím, že nádech v tom segmentu vlastně, nebo v tom procesu toho dýchání je aktivita a výdech je relaxace. Nádech, jeho množství, jeho délka, jeho objem vyvolává takzvanou sympatickou reakci nervového systému. To znamená, vyvolává aktivní vás, vaše aktivní já. Spolu s tím samozřejmě se spoustou technik hyperventilačního typu souvisí potom taktéž produkce stresových hormonů, které souvisí s tou aktivitou, souvisí vlastně s tím aktivním já. To znamená, produkuje se tam adrenalin, noradrenalin, kortizol a ve velké míře vlastně aktivizuje váš organismus. A proto jsou určité vlastně formáty dechových technik s tímto propojeny. Potom je druhá část dechu, a to je výdech. Výdechová část způsobí, pokud ji prodloužím a vím jak na to, že se vlastně to tělo uklidňuje, relaxuje. Proto vlastně, když se potřebujete vydechnout, že jo, odpočinout a uděláte, prostě sklidníte. Na druhé straně, když se zleknete, vdechnete obrovské množství kyslíku, abyste vlastně aktivizovali ten organismus a uvedli ho do stavu fight or flight, tedy bojuj nebo uteč. A v tom momentě si vlastně člověk přenastavuje uvažování o vlivu dýchání a ve spojitosti vlastně s dýcháním taktéž o vlivu na svůj hormonální systém, na své hormony, které buď ladně, tedy v homeostázi, ovlivňují ten organismus, anebo ho disharmonizují a posílají ho prostě jako do dysfunkce. Tento moment v tomto uchopení základního procesu nádechu a výdechu, o kterém si zase spousta lidí myslí, že nádech je kyslík dovnitř a výdech je CO2 ven a hotovo šmitec, že je to vlastně výměna dvou plynů, což taky není pravda. Stejně jako není pravda, že pravidelný srdeční tep je něco, co je v pořádku. Kdo má pravidelný srdeční tep, který nereaguje na dýchání, tak je nemocen. To znamená, je důležité si uvědomit, že pokud nádech způsobuje aktivitu, tak na něj adekvátně reaguje vlastně srdíčko tím, že zvyšuje vlastně tepovou frekvenci. Pokud výdech způsobuje relaxaci, tak je velice jednoduše vlastně můžu uvažovat zase logicky v selském rozumu tím, že výdech způsobí tedy sklidnění té srdeční tepové frekvence. No a teď se dostáváme do toho, když jsme si vysvětlili ten základní proces vlastně toho dýchání jako takového, tak k čemu mi vlastně je funkční dýchání a jak vlastně funguje? Jakým způsobem tedy začít dýchat funkčně? Jakým způsobem začít dýchat vlastně tak, abych si prospíval? A spousta lidí zase bude hledat spoustu věcí, jak na to jít technikama,
jak na to jít jako tou technikou, nebo onou technikou, nebo prostě 26 jako dalších jako možností jako toho, co ještě dělat. A já vlastně spoustu lidí tohoto typu nazývám takzvanými hledači. Jo, jsou to vlastně permanentní hledači, kteří vlastně pořád díky tomu, že ten proces nalezení sebe sama, tam je velmi, jak to říct, je neukončen. Není vlastně nalezena ta podstata, tak pořád ti lidi hledají prostě dál a dál a dál a přeskakujou a prostě snaží se vlastně o to, co ještě nejvíc z informací zjistit zvenku, jaké ještě obrovské kvantum vlastně znalostí a dovedností do sebe dostat. A permanentně mají potřebu samozřejmě jako řešit spousty srovnávání, a co je dobré, co je špatné, jaká studie říká toto, jaká studie říká něco jiného. V současné době můžeme vidět, co se společnosti dělá, vlastně jako ta problematika dokazování jedné nebo druhé pravdy, jak to krásně polarizuje tu společnost, jak vlastně jako je to dysfunkční, když vlastně jako každý má pořád potřebu nějaké pravdy na své vlastně, na svém políčku, na tom svém jako úseku, v té své bublině, a má pořád potřebu prostě přesvědčovat jako ty ostatní o tom, že jenom tady ta cesta je správná. Není žádná cesta správná. Správná cesta je prostě ta, kterou si člověk zvolí ve vlastním životě a nějakým způsobem skrze sebe sama je schopen i začít reálně provozovat, nějakým způsobem se začne reálně zabývat tím, co ho tvoří, jakým způsobem to utváření vlastně sebe sama je funkční nebo dysfunkční, jestli prostě je mu v tom těle, kde žije, dobře, a jak se vlastně k sobě chová. A jestliže vemu základní aspekty chování k sobě, tak dýchání by mělo být tím úplně nejzákladnější. Bez dýchání byste tady nebyli ani 5 minut, bez dýchání byste se nenarodili, neviděli byste se první nádech, a samozřejmě bez kvalitního dýchání v souvislosti s přírodou byste nemohli být součástí ani toho, co vás vlastně kolem tvoří. Bez stromů byste neexistovali. A proto, pokud se člověk začne zabývat něčím tak strašně jako obecným, tak strašně vlastně jako nicotným, jako je vlastní dech, tak skrze to málo, co to vlastně jako pro spoustu lidí znamená, tak se může udít v jejich životě velká, ale opravdu velká razantní změna. Je to věc, která prostě jednoduše funguje a snadno, musí to fungovat jednoduše, protože veškeré složité věci, které vlastně utvářejí jakýkoliv problém, který se nám jako nějak jako jeví v životech jako věc k vyřešení, tak řeší naše mysl. Pokud to řeší naše mysl, tak jsme mimo naše tělo. Moudrost těla je daleko vyšší hodnota než vědomost nebo dovednost nebo znalost mysli. Je to věc, kdy pokud já v životě přestanu hodnotit, srovnávat, kontrolovat, analyzovat a začnu jenom tvořit v tom dění, v té aplikaci, v té realizaci vlastně začnu reálně být, to znamená začnu si to uvědomovat, což vědomé dýchání je vlastně jako základ toho, aby se ten proces prostě nějak započal, tak je důležité vlastně pochopit, že to není jako nějaká duchovní sféra, není to žádná ezosféra, je to prostě čistě funkční záležitost, která mi může přinést neskutečné množství benefitů. Když začnu úplně jednoduchým a půjdeme vlastně od toho nejsnadnějšího z těch benefitů, které vůbec si dokážete představit, teď to sdílnu. A to je velice jednoduché řešení, tak jednoduché a tak snadné věci na tom začátku, která je asi tak snadná, jako když byste měli 10 nebo 20 minut vydržet pouze s jednou myšlenkou. Jeví se to jako velmi jednoduchá záležitost. Místo toho obrovského vlastně množství myšlenek, které nám tam zhruba v nějakých 60-70 tisících běhají každý den, tak se přeorientovat na jednu. Jo? Zkusit si to. A stejně tak, já u dýchání se můžu prostě začít zabývat tím, jestli dýchání nosem nebo dýchání ústy mi prospívá, co z toho, z těchto dvou světů, mi přináší daleko více a co daleko méně. A z jakého důvodu orgán, který nazýváme nos, je jenom z 25% vně hlavy
a ze zhruba 75% uvnitř hlavy. Proč je uvnitř hlavy ústrojí, které filtruje, dezinfikuje, zvlhčuje, ohřívá v útrobách nosu? A proč, co se týče úst, tam nic takového není? V případě, že si prostě tady toto jako tak nějak jako dám dohromady a začnu uvažovat nad tím, že funkčnost dýchání by měla být tedy spojená s orgánem, který pro dýchání je určen, tedy nos. V momentě, kdy toho tak nějak jako mi to tam zaklapne, tak můžu začít prostě uvažovat nad tím, co mi to přinese. To znamená, máme tady to svoje proč. Spoustu lidí potřebuje důkazy, potřebuje vlastně vědět, když nějakou činnost dělá, tak proč dělá. U dýchání nosem je těch věcí toho pomyslného proč je velké množství. Nejprve, když už teda jsme u toho srovnávání, při dýchání nosem dochází ke zvýšení vitality u dýchání ústy, ke snížení. Dýchání nosem snižuje objem vdechovaného vzduchu, logicky. To znamená, bavíme se tam o redukci, která prostě vzniká přírodně úplně stejně. Je to prostě přírodou daná záležitost, kdy ta redukce těmi dvěmi nosními dírkami probíhá z nějakého důvodu, nějakým způsobem, pokud jsem v klidu neslyšně, neviditelně, nevidím ho, neslyším ho, a z nějakého důvodu mi to takto prostě prospívá. A v momentě, kdy vlastně jdu do aktivity, chůze, rychlá chůze, běh, jdu na nákup, jdu do kopce, jdu na kolo, a najednou prostě se z toho stává nebo lokomotiva, parní. No a prostě jako beru jako fakt, že najednou jako, no tak jdu do aktivity, tak prostě se mi jako zvyšuje jako tepová frekvence, tím pádem se mi zrychluje dýchání, prostě samozřejmě potřebuju toho kyslíku více, to je logické přece, no a tak jako takhle se sebou pracuju, že jo, a řeším to takhle jako dál a hotovo. Tak prostě jako do toho dělá ještě víc rubu, do té aktivity ještě víc prostě jako pouštím, jako že jo, prostě toho objemu, té síly, protože přece jako je důležité, aby jako to takhle jako bylo, protože jako já potřebuju cítit, že něco dělám, potřebuju prostě ten objem, potřebuju ten výkon, ta mysl musí být prostě nějakým způsobem velmi zaměstnaná, že jo, jako prostě nějakou aktivitu, protože pokud není, tak ona necítí, že by vlastně se něco dělo, vyhodnocuje to jako vlastně dysfunkci, když se vlastně nic moc neděje, když je ticho, prázdno. A v ten moment od takových typů vlastně činnosti odcházím. No a připravuju se prostě o to kouzlo, které tam nastává v případě, že začnu se sebou zacházet opravdu funkčně z hlediska dechu úplně jinak, než je tomu, jak si naše mysl myslí. Proto říkám, že odejítí si od vyhodnocování vlastní mysli, ještě předtím, než cokoliv začnete praktikovat, je základ pro to, abyste v tom byli úspěšní. Pokud kdokoliv věc, kterou ještě ani nevyzkoušel, odsoudí, tak samozřejmě je to možnost. Je to možnost, jakým způsobem žít život. Ale nic se ve vašem životě nezmění. Budete pořád jenom odsuzovat, místo toho, abyste začali praktikovat, aplikovat, a až poté, co něco prostě zvládnete a nějakým způsobem se posunete, třeba i ve smyslu chyby, že to prostě třeba nebude pro vás, že to prostě třeba neklapne, ale zkusím to, praktikuju to, aplikuju to. A až poté prostě vyhodnocuju, dejme tomu, pokud mám tu potřebu, jakým způsobem jsem se posunul. V případě, že už zjistím, že tu potřebu ani nemám, protože to tělo vám to dá vědět samo. To tělo samozřejmě se bude cítit dobře. A proto vlastně ta mysl potom už jako je podružná záležitost. Pokud se tělo cítí prostě jako dobře, pokud prosperuje, progresuje, tak prostě jako hodnocení mysli už nepotřebuju. Já to prostě nepotřebuju, protože to cítím, vím, vnímám, pozoruju, všímám si, intuitivně řeším na základě limbického mozku. Nepotřebuju prostě pochybovat o tom, jestli to je dobře nebo to je špatně. Prostě jednoduše už vnímám, co je pro mě dobré. Takže pokud se vrátím k tomu, že dýchání nosem aktivuje samozřejmě z logiky věci, díky tomu, jakým způsobem je ustaven člověk, brániční dýchání. Brániční dýchání, segment, který spoustu lidí vnímá jako dýchání do břicha, vůbec jim nedochází,
že prániční dýchání nemá nic společného s dýcháním do břicha jako takového, jako do přední části břicha, protože kdyby to tak bylo, tak když jdete, tak byste si vlastně jako to core, tu jádrovou oblast vlastně ještě devastovali více. Proto je nutné se naučit dýchat bránične celkově. Bránične jemně, ale prostě funkčně. Není to o tom, že budete prostě dýchat jako a břicho se vám bude jako roztahovat dopředu o 10 čísel. To jako nic v normálním dýchání nepřinese. Jde o to, aby ten pohyb byl zhruba 2 cm funkčně do každé části té orgánové, která vás tvoří, to znamená bříško, to znamená boky, to znamená bedra. A samozřejmě, pokud jdete a chodíte, tak prostě bránične dýchat z nosu do bederní oblasti je základ. Je to prostě jasná věc, kde vás bedra stabilizují vlastně v té postuře prostě rovné a navíc vám stahují vlastně břišní svalstvo, tím pádem jdete rovně, jdete stabilně, jdete krásně, navíc vlastně ta postura rovná vám navyšuje množství testosteronu mužů, snižuje množství kortizolu o velké množství, procentuálně je to odhadem nějakých 30-40% ve spoustě prostě nějakých studií, které se tím zabývaly, když už jsme byli o těch studií na tom začátku. To, co se děje dále, je, že dýchání nosem z logiky věci je fyzicky energeticky nenáročné oproti dýchání ústy, které je vysoce energeticky náročné. Dýchání nosem sklidňuje a uvolňuje oproti dýchání ústy, které vlastně jako z logiky zase věci toho, jak funguje, jaká je tam vysoká energetická náročnost, tak samozřejmě je velmi únavné. To, že způsobuje sekundárně přetlakovávání, takzvanou hyperventilaci, to, že hyperventilace vám potom sekundárně spouští únavové vlastně systémy v těle díky chemické reakci, které se říká kyselina mléčná. Je to jednoduchá věc, spousta lidí vlastně jako o tom něco jako prostě pořád jako tak nějak, jak to říct, no, něco málo o tom jako ví, že nějaká kyselina mléčná existuje, zaměňuje to za laktát, který samozřejmě není úplně totéž, je tam prostě o jednu molekulu, jiná chemická látka. Nicméně to nic nehraje vlastně, jako nehraje to žádnou roli v tom, že základní informace je, že pokud se neuvědomím, že díky hyperventilaci, to znamená tomu přílišnému dýchání, se právě místo funkčnosti, místo takzvaného Bohr efektu, což je funkční chemická reakce v krvi, spouští naprosto dysfunkční záležitost a to, že za vaše tělo v pohybu, ve sportu, v aktivitě, v jakékoliv věci, kterou vlastně děláte a u které hyperventilujete, tak vás pomalu vede k tvorbě chemické reakce ve smyslu laktátu, tedy kyseliny mléčné, když to velmi zjednoduším, teďka se bavíme opravdu velmi, velmi zjednoduším. A to proto, že svaly, tkáně a orgány vašeho těla nejsou zásobeny kyslíkem. Nejsou dobře prokrveny. A aby nedošlo k jejich devastaci nebo protržení, třeba utržení nějakých svalových vláken, tak se tělo prostě a jednoduše chytře chemicky ochrání kyselinou mléčnou, kterou zalije neokysličené svaly. A ty spustí únavu, unaví se. A proto ten sportovec, nebo ten astmatik, nebo prostě jakýkoliv normální člověk, který se třeba teďka dívá, jednoduše se unaví daleko dříve, než by se unavil, kdyby dýchal funkčně, kdyby dýchal nosem a kdyby si začal hlídat to dýchání vědomě, jak jsme se o tom bavili na začátku. U všech těch, já se tedy teďka znovu omlouvám těm, kteří přišli až teď, že já jsem začal už po 7. hodině, protože jsem to spletl, tak jenom ať víte, že prostě už chvíli tady jsme, což ale vůbec nevadí, prostě jednoduše v záznamu to bude, takže nic se neděje. A v momentě, kdy si vlastně zvědomím, že dýchání nosem má další spoustu benefitů, o kterých jsem teď mluvil, že podporuje trávení, což samozřejmě, jak je to možné? Jak může dýchání nosem podporovat trávení? Dýchání nosem může podporovat trávení tak, že prostě když nadechnu nosem do bránice a bránice mi o ty 2 cm 22 000krát za den prostě jednoduše masíruje orgánovou část těla. Tak to, co je živé, to, co je masírováno, to, co prostě jako se pohybuje, tak to funguje. To, co je mrtvé, to, co samozřejmě jako leží ladem, tak fungovat nemůže. Proto je velmi, velmi, velmi důležité přestat řešit v životě jenom, a teď neříkám, že jsou jako k ničemu, jo? Meditativní techniky, jako dechové a tak dále, vůbec. Já třeba dělám dechové fúze, dechovou fúzi delta, která prostě jako vás směřuje do absolutního klidu toho vnitřního podvědomého já.
a spoustu dalších technik, které máme i na uvolnění. Ale je důležité vlastně řešit i ten funkční dech v oblasti těch 23 hodin a 50 minut kolem té dechové techniky. A tam probíhá ta změna. Tam vy začínáte učit ten mozek, ten neuroplastický orgán, to chytré prostě jako já, které není se moudré, ale je chytré, učenlivé, dokáže se učit a vy se stanete jeho učitelem. A to ve smyslu toho, jak má začít dýchat. To, že to má benefitu mraky, ale jakože mraky, je prostě bezesporu a za chvíli prostě na to tady spolu přijdeme, kromě toho, co už tady říkám. Takže nos sklidňuje, uvolňuje, podporuje trávení, zlepšuje spánek a regeneraci, dýchání ústy způsobuje únavu, aktivizuje napětí a adrenalin, sucho v puse podporuje vznik zánětu. Uvažování o spánku. Má spoustu lidí problémy se spánkem. Má plnou hlavu sraček, protože pořád něčím uvažují. Jeden problém, který prostě je u spánku. Druhé, mají dysfunkci dýchání, mají nízkou KP. Za chvíli si prostě řekneme u těch, kteří neví, co to je, tak si to řekneme, k čemu vám to vlastně je. I na facebookové stránce 5 pilířů zdraví, i na YouTube kanále vlastně Rostislav Václav, jak jsem dal teďka aha videa na KP, krátké vlastně aha videa, abyste nemuseli potom jako třeba se hodinu dívat na nějaký záznam a měli možnost si tu KP vlastně změřit a zjistit vlastně, co se s tím dá dělat a jakým způsobem postupovat, protože je to věc, která prostě v té jednoduchosti, kdy vy nic nepotřebujete, nikoho nepotřebujete, zvenčí žádná osoba, žádný produkt nemusí přijít. Vy si začnete pomáhat sami, tak jednoduše, jak to ta příroda vymyslela. Je to úplně stejný příklad, jako když si vezmu jabko, ta příroda udělala jabko, jo? Jablko, který je prostě produkt, který má vlákninu, má nějakou fruktózu, má nějaké vitamíny a je obalen slupkou prostě v nějakém balení. Je to prostě celkové balení. A my co uděláme? Vememe prostě 5 jablek, které za normálních okolností bych nesněl. Prostě 5 jablek by měl velký problém sníst. Šrubnu s nima do odšťavňovače, projedu to, veškerou vlákninu odstraním, ta, která mi zabraňuje právě v tom, abych se nepředspal fruktozou, abych se zastavil, protože je nestravitelná a proto vlastně nám pomáhá v tom vylučování. Vybouchám prostě všechnu vlákninu dopryč, zůstane mi tam jenom prostě cukr, a vypiju úplně v pohodě to přírodní balení, prostě vemu takhle ho, zmačkám prostě, vyhodím ho dopryč a vemu si prostě tu šťávu, že ten cukr, čistý cukr, je úplně jedno, jestli byste tam sežrali v ten moment 40 lžíček cukru, anebo prostě jako vypili tady tento extrakt fruktozy. Ve výsledku je to opravdu velmi malý rozdíl díky tomu, že vitamíny potom při vysokých obrátkách se ničí, oxidují, taky jako když to necháte odstát, takže když už ještě vyhovat, tak zraníme. A stejný případ je to s dechem. Stejná devastace vlastně nastává, ale ne 3x za den, tak jak je tomu jídla, ale 22 000x za den. To nikdo prostě nechápe, nikdo prostě si to neuvědomuje a i proto zítra vlastně v Dušika, kde budu u Jardy Duška vlastně v 19.30, tam to bude opravdu 19.30, ne jak dneska, prostě jsem to tady poplantal, tak se vlastně budeme bavit o funkčnosti dechu ve smyslu i nachlazení. Budeme tam mít realizaci vlastně dechové techniky, která vlastně okamžitě uvolňuje nos, protože je to možné. Díky třetímu plynu, o kterém nikdo neví téměř, že prostě všichni řeší kyslík a CO2 a najednou tam budeme mít třetí plyn, prostě, který u dýchání vzniká. Buho, kouzlo, ješikový oči, fakt, je to možné. A nebo prostě budeme řešit věc, jakým způsobem snížit tepovou frekvenci. Velmi jednoduše se sklidnit před spánkem nebo při stresové situaci. Přejítí se sympatiku, z aktivity do parasympatiku, tedy do relaxace. Jsou to věci, které vám mohou pomoci vám samotným, díky vám samotným. Jo, ten fór je vlastně v tom, že k tomu člověk opravdu nic nepotřebuje a hlavně vy ještě tam musíte se pnout vlastně to, že méně je více, že daleko méně hodnocení, daleko méně vlastně toho permanentního vštěpování jako té mysli do toho aktu toho dýchání, které prostě pořád má jako potřebu vyhodnocovat a říkat prostě takhle a teď je to blbě a teď je to dobře a blablabla, ale prostě jenom to začít dělat v tom dělání, pokud možno co nejvíc být a začnou se dít divy.
Nos ohřívá vdechovaný vzduch, ochlazuje mozek, dezinfikuje vdechovaný vzduch a jsme u toho třetího plynu. Tedy dezinfikace vdechovaného vzduchu skrze nos probíhá, kdežto dezinfikace vdechovaného vzduchu skrze ústa nikoli. A je to díky třetímu plynu, kterému se říká NO, oxid dusnatý, za který byl vlastně díky tomu, co on dokáže v lidském organismu, udělena Nobelova cena v roce 1998. A ten vzniká, a teď se podržte, při každém z těch 22 tisíc nádechů. Při každém z těch 22 tisíc nádechů, pokud začnete dýchat funkčně, vám váš vlastní NO, váš vlastní oxid dusnatý z paranasálních dutin, které jsou vlastně jako kolem nosu v obličejové části hlavy, začne pomáhat, pokud mu dáte možnost a šanci. A ta samozřejmě začne funkčně vznikat s vaší navyšující KP, s vaší navyšující kontrolní pauzou, jinými slovy s navyšující kvalitou hodnoty vašeho dechu, vašeho dechového vzorce. To, co potom sekundárně oxid dusnatý v těle způsobuje, je věc, která je prostě chemický zázrak. It's chemical miracle. Je to vlastně záležitost velmi zajímavá, co se týče vlastně permanentního vyhodnocování toho, co všechno má na svědomí. Spousta studií a různých vlastně knih a článků se zabývá NO jenom z hlediska nějakých potravin a potravinových doplňků a podobných debilit vlastně, které jako tam člověk dává potom do toho těla v přemíře absolutně mimo vlastně rovinu jako schopnosti vlastního organismu vyhodnocovat, zda je to dobré či nikoli. A nechápe, že ten nástroj tam má. Jo, ten plyn stejně jako prostě jako spoustu dalších vlastně funkční nástrojů to tělo má. A my je jenom nevyužíváme. My prostě jenom se spoléháme, nedůvěřujeme tomu tělu, důvěřujeme nějakým prostředkům, nějakým vnějším vlivům, nějakým doplňkům, nějakým práškům nebo prostě osobám, které něco říkají, abych jako dělal. A já prostě jako sám vlastně dělat nic nemůžu, jsem oběť, jsem permanentní oběť vlastně jako někoho jako zvenčí, jo? Nebo něčeho zvenčí. Takže se vykašleme na to, že by to nějak takhle jako mohlo být a staňme se prostě tvůrci, jednoduchými prostě tvůrci svého vlastního funkčního života, skrze to, co mi příroda už dala. Nepotřebuju tam dalších tisíc věcí, jako já potřebuju jednu, ale funkční, místo tisíce dysfunkčních, sice super, ale všechny vlastně jako v tom objemu jako udělají tak akorát bordel, jako jo, jinak vlastně jako se nic jiného nestane. Tak jak nemáte šanci prostě přečíst nikdy seberozvojovou literaturu, protože vy jste na to museli strávit asi 150 životů, už jenom třeba, když příkladově vemu, jsme uvadili příklad zákony České republiky, kdybyste jenom měli ty přečíst, tak to trvá 11 let, jenom je přečíst, jo. Jako k čemu by to bylo, si už prostě vyhodnete sami. Takže NO, tedy oxid dusnatý. U dýchání nosu se snižuje krevní tlak, nikoli, že by vlastně se snížil potom i ten, který je nízký, ale on se takzvaně harmonizuje. To znamená, veškeré vlastně formy funkčního zacházení s tím tělem vedou takzvané homeostázy, k rovnováze v organismu. Cesta není jako permanentní posilování nebo permanentní snižování, cesta je prostě jako ty hladiny vlastně dorovnat do nějakého homeostatického stavu a v tom začít vlastně fungovat. Dále zvlhčuje dýchací cesty a samozřejmě se u dýchání nosem jazyk navíc opírá o horní patro, kde má být, a to hlavně u dětí, protože jim potom tvoří funkční dokonce čest, jak horní, tak spodní. V momentě, kdy vlastně to dítě dýchá ústy, jazyk tedy je dole, jako nejtěžší sval padá do hrdla a přitom, když vlastně je dole, tak to dítě je potom vlastně celoživotně takhle má vsunutou vlastně tu bradu dozadu a tím jsou zúženy ty dechové cesty, které normálně jsou na palec a on je potom nemá ani jako půlku malíčku. Jo, a dýchat dysfunkčně potom celý život. To je věc, na kterou téměř nikdo nemyslí, prostě jo, protože si to nespojí s tím, že jako jazyk, proč máte, když se podíváte na patro, tak proč ho máte ve tvaru jazyka? Asi proto, protože tam celou dobu leží, když dýcháte jako nosem, že jo, a utváří kvalitu horní čelisti a stejně tak potom na základě tomu, jak se utváří kvalita horní čelisti, tak potom se vlastně přimyká i kvalita té spodní, jo, a tvoří se vlastně i zuby správně a všechny ty věci. Na to nikdo nepoukazuje. Všichni prostě nosí jako nějaké
přiblblé jako prostě věci zvenku, nikdo neuvažuje nad tím, že jako tady toto má na svědomí dýchání. Bože svatý, jo? Jsou to jako věci, které jsou úplně ad absurdum, co se vlastně v té společnosti všechno dá řešit jako všema možnýma přístrojema, všema možnýma informacema, znalostma a přitom vlastně se odejde od té podstaty, od toho základu, to, co ta příroda tak funkčně vytvořila, tak my to všecko prostě pošleme do džá. A protože jsme chytřejší samozřejmě než ta příroda, že? To je jasné, prostě toho daleko více víme. Tak tím pádem prostě jako ty funkční věci, které ona nádherným způsobem v souvislosti utvořila, tak jim nedáváme vůbec žádnou pozornost. Když se bavíme tedy o tom oxidu dusnatém a o jeho vlivu na naše dýchání, když začneme dýchat redukovaně, tedy nosem, a začneme tomu dávat sníženou formu, tedy snížíme objem a rychlost, to znamená, nebudeme dýchat při té chůzi takto, ale prostě upravíme ten pohyb, abych mohl dýchat opravdu jemně. Abych tomu organismu mohl poskytnout tu službu toho oxidu dusnatého, který tam při každém tom nádechu z té paranasální dutiny v určitém objemu molekul vlastně se dostane do toho těla, dezinfikuje ty nosní dutiny a kromě toho, a teďka si řekneme, ovlivňuje vazodilataci, to znamená, pracuje s naším kapilárním systémem, rozšiřuje flexibilně, vlastně pracuje s rozšířením cév. Ovlivňuje homeostázu, to znamená způsob, kterým si tělo udržuje tu stabilní fyziologickou rovnováhu. Funguje jako neurotransmiter, takže hraje důležitou roli v učení, paměti, jakožto je jedna z nejjednodušších molekul, vlastně proniká veškerými tkáněmi v těle. Zvyšuje imunitu z hlediska prostě jako jednoduchého principu toho, jestliže dezinfikujeme a dezinfekční účinky, je to naše vnitřní savo, má náš organismus, tak prostě jednoduše, když ho začnu používat funkčně, místo nefunkčního nástroje hlenu, který vlastně má jedinou úlohu v těle a to je vlastně ochrana. Hlen zabraňuje vlastně v chodu velkého množství patogenů do těla a proto vlastně v momentě, kdy začnu dýchat funkčně, začnu vlastně pracovat na tom zjemnění, tak se postupně upostraňuje tvorba hlenu, postupně se tudíž upostraňuje i rýma, nachlazení. Díky tomu, že vlastně nejsem už v dyshomeostatických stavech, tak se vlastně i ta náklonnost k onemocnění samozřejmě snižuje okamžitě. A věci, které vlastně se velmi jednoduše dají zvrátit díky tomu, že vlastně se člověk začne zabývat dýcháním jako takovým, je nepřeberné množství. Oxid dusnatý zlepšuje dýchání z logiky věci, zabraňuje zvyšování krevního tlaku, snižuje cholesterol, udržuje tepny zdravé, pružné a zabraňuje jejich ucpávání. Tady to není žádná reklama na nějaký výrobek. Tady si nekupujete žádný výrobek a já ani neprodávám žádný výrobek. Vy jste ten nejlepší výrobek na světě, akorát, že o tom nevíte. Jo, společnost vás přesvědčila vlastně o tom, že vy stojíte za prd a že nejlepší věci, které vlastně jsou kolem vás. Ale vy ne. Mojím cílem a jedinou změnou v životě, která se mi vlastně udála, aby se jako něco reálně v tom životě změnilo, bylo, že jsem si poprvé po 38 letech svého života začal všímat sebe a toho, čeho je to tělo schopno. Začalo mě to zajímat a proto jsem se o to začal zajímat více a více a to mi dávalo potom možnost se sebe poznávat, udělat si ty mezinárodní certifikace na dechové školy Buteyko Clinic a Oxygen Advantage a začít se věnovat do hloubky vlastně té problematice toho dechu jako celku. Začít vnímat vlastně, jaké jsou chemické reakce a hormonální vlastně aspekt sebe sama, protože i vaše nálady, jo, že vám prostě blbě, když prostě se cítíte pod psa, když byste někoho chtěli jako zastřelit, když máte z něčeho strach, tak to je prostě jenom hormonální disharmonie. Je to hormonální nesoulad, který tam vlastně nastává v tom těle a skrze to emoční tělo se potom vlastně projevuje do toho fyzického. Toto všechno vlastně se dá velice jednoduše zvrátit určitou formou funkčního dýchání, když si navýším jeho kvalitu v tom základu. Jakým způsobem zjistit vlastně tu kvalitu svého dechu, jakým způsobem zjistit vlastně svůj dechový vzorec, je právě pomocí takzvané KP, tedy kontrolní pauzy. Kontrolní pauza, neboli takzvané bold score, je velmi jednoduchá vlastně metodika, co se týká toho, jak zjistit, v jakém stavu je můj dech. Já jsem vlastně už do skupin
Dneska, ať už do pěti pilířů zdraví nebo do zdravého dýchání nosem kutejko Oxygen Advantage, dál příspěvky, kde vlastně jste mohli napsat už svoje KP, ti, kteří vlastně víte. A ti, kteří nevíte, tak si to změříme tady. A samozřejmě řekneme si taky, k čemu vám to je. Takže v této chvíli začneme měřit vaši KP. Vemte si nějaký mobil a je důležité, aby i ti, co už KP mají změřenu, tak ji začali měřit opravdu správně. Začali měřit prostě funkčně, aby zjistili tu kvalitu svého dechu opravdu tak, jaká je, a nejenom prostě, že něco udělají a potom vlastně v reálu to k ničemu moc neposlouží. Takže vaši KP zjistíte tak, že se velmi jednoduše, žádné předdýchávání, jo, já se tady dám na obrazovku, tak na půl, žádné předdýchávání, žádný jako, a teďka nebudu dýchat, ale normální nádech, výdech, takže nadechnu, vydechnu, v momentě, kdy vydechnu, tak zapnu stopky na mobilu a nedýchám. Nedýchám tak dlouho, dokud neucítím první škubnutí, vlastně buď bránice nebo polknutí, prostě první signál k nádechu, první signál vlastně k tomu, abych, že to tělo se potřebuje nadechnout. A v ten moment vypínám stopky a nadechnu a vydechnu. Tady tato metodika, tady tato vlastně měřitelná jednotka kvality vašeho dechu určuje, kde se nacházíte, kde vlastně 22 000krát denně se sebou a jak buď funkčně nebo dysfunkčně zacházíte. A ještě jednou vysvětlím, než si změříme a potom ty hodnoty tady dáte do chatu. Nádech, výdech, zmáčknu stopky. Nedýchám. Ucítím první prostě jako potřebu se nadechnout, vypnu stopky, nádech, výdech. Ještě jednou zopakuju, že nádech a výdech před, není žádné hluboké nadechnutí, je to normální nádech, výdech, potom vlastně nedýchám a pak zase potom, co vypnu ty stopky, tak se normálně nadechnu a vydechnu. Takže ten nádech před a po by měl být stejný, jo? Aby to byla normoxická dechová reakce. V této chvíli změřte svoji kontrolní pauzu. Správně by se měla měřit na tom začátku, prostě kdo ještě neměřil, třikrát po sobě a udělat z toho aritmetický průměr. Takže si vlastně změříte, získáte nějaký počet sekund, ten si zapíšete nebo zapamatujete, změříte znovu, získáte počet sekund. Ty měření tři by se neměly lišit o více než 2 vteřiny, tak abychom vlastně měli jistotu v tom, že probíhá to měření správně. A v ten moment, když mám, tak si sečtu ty tři údaje, vydělím třema a mám aritmetický průměr a to je moje kontrolní pauza. Kdo má, prosím vás, kontrolní pauzu změřenu, tak napište do chatu vaše hodnoty, vaše výsledky, vaší kontrolní pauzy. Ještě jednou to tady dám na obrázek, je to nádech normální, výdech normální, zmáčknu stopky, po výdechu nedýchám. První signál k nadechnutí, vypnu stopky, nádech normální, výdech normální. Jo? Toto je vaše kontrolní pauza. Takže pojďme na to. A můžeme tam vaše informace už běží, takže máme tam 12, 15, 22, 19. Já zatím odpovím, než se tady ještě objeví další kontrolní pauzy. Prosím, jak tohle naučit malé dítě, dech pro ucpaný nos. A budeme to dělat i zítra vlastně na té duší K, kde se to dá potom vyřešit vlastně i s malými dětmi. A budu to tam i vysvětlovat vlastně takovou formou jako hry, takže si zítra počkejte, já jsem na svůj osobní profil na Facebooku vlastně dal odkaz na to zítřejší vysílání duše K, které bude vlastně online a tam to bude. Jo, tam vlastně se dočkáte toho, jak to je lze řešit i u dětí, vlastně to problematiku toho ucpaného nosu. Velmi jednoduše v podstatě. A pokud tam vlastně do toho vložíte nějakou formu hry, tak se to dá prostě jako vyřešit i u dětí, kde za normální okolnosti by to řešitelné bylo velmi složitě. Tak, máme tady už výsledky 14, 28, 15, 26, 21,
a tak dále a tak dále. Takže už se nám to tu pěkně skládá. 10, 16, Ivetka, Denisa, 10, 14, 12. Tak. Takže pro vaši vlastně informaci. KP, kontrolní pauza, neboli bold score, je to jediné číslo. Jo, s žádným jiným číslem prostě jako nepracuju, žádné jiné měřitelné jednotky prostě jako neřeším na tom začátku, prostě vůbec nejsou třeba, protože vy si musíte vybudovat základy toho zdravého domu, zdravého dechu. Nemůžete prostě stavět střechu, to znamená jako chtít dýchat funkčně u běhu, když zaprvé máte nízkou KP a nedokážete prostě funkčně dýchat ani u třeba rychlé chůze. Jo? Takže všechno je to o tom vlastně step by step systému, krok za krokem. A v momentě, kdy máme hodnoty, jak už tady teďka máme napinkáno jich spoustu, tak vám sdělím vlastně, co to znamená. A KP, která je do 25 vteřin, vyvolává vlastně každým tím nádechem jemnou vlastně dysfunkci. Proto astmatici, alergici, lidi dušní mají KP velmi nízkou. Mají zhruba 4 až 10 vteřin. Střední nebo lehký alergik nebo astmatik nebo člověk, který má prostě nízkou výkonnost vlastně dechového vzorce, jí má kolem 15, 20. Až u 25. vteřiny začíná v dechu takzvaná přirozená dechová pauza po výdechu. Je to vlastně první vteřina po tom výdechu, která je tam jako navíc. Jo? Proto vy vlastně potom začnete místo třeba 18 nádechů jich dýchat jenom 15 za minutu, nebo 12 za minutu, nebo 10 za minutu. Prostě jednoduše začnete snižovat množství nádechů, těch normálních, těch běžných, během toho dne. A to neděláte vy, jo? Jenom jako pro vaši jako informaci. To tělo to dělá za vás, stejně jako vy nedýcháte, jo? Jenom pro vaši informaci. Kdyby dýchala vaše mysl, tak byste byli za chvíli mrtví, jo? Přes tu přemíru vlastně jako těch myšlenek, které tam prostě máme, tak bychom zapomněli na to, že máme dýchat. Jo? Takže nemusíte mít obavu, že se o to musíte jako starat. Se o to nemusíte starat. Jo? Vy se máte postarat o to, ať je to funkční. Máte to naučit vlastně ten mozek, ten neuroplastický orgán, který vlastně tam potom skrze práci s tím podvědomím, s těmi vašimi programy, za určitou dobu udělá určitou práci, ty programy vaše to nějakým způsobem uchopí a zavedou to do vašeho já a to se stane vlastně součástí vašeho vlastně těla, nebo vašeho charakteru, nebo vaší osobnosti, nebo vašeho bytí. To je úplně jedno, jak to nazvete. V tento moment, když si toto uvědomím, tak přestanu mít otázky na to, a jak to mám jako všechno prostě jako udělat, kolik toho mám dělat, kolik tomu mám věnovat času. No? Tady ty prostě problémy, té mysli, pořád jak to tam jako dopředu, už se to jako ne, já nemám čas. Musím děcka prostě tam obstarat, do roboty musím ráno, kolik mám prostě té práce, jak mám ještě to odpočinout, si musím spát, musím, ne? Kde bych na to jako vzal čas? Nepotřebujete žádný čas pro vás. Ta věc je, že si začnete jenom věnovat tu pozornost tomu, že prostě na tom začátku přestanete, ale opravdu reálně přestanete dýchat ústy. Úplně. Prostě úplně. To znamená, v momentě, kdy já začnu dýchat ústy při aktivitě, tak se prostě zastavím. Nebo zpomalím. Stejně jako když začnu hyperventilovat. Prostě už cítím, rozumím, buď dám prostě jako možnost rozvoje funkčnosti mého organismu a poslechnu, anebo pojedu pořád na výkon, pojedu pořád prostě na ten obrovský objem, bude mě v tom egu zajímat ten výsledek pouze, ale samozřejmě ten nikdy nebude lepší, protože to tělo v podstatě jako devastuju, místo toho, aby mu pomáhal. A krátkodobě můžu třeba jako prostě nějaký jako výkon, protože to tělo třeba u 20-30 letého člověka má schopnost obrovské revitalizace, obrovské regenerace. Proto třeba dneska mi psala jedna paní, jo, že prostě říká jako, že píše spousta lidí vlastně, co má problémy s otužováním a s dýcháním, že tam prostě jako, že se otužovala prostě a teďka jako najednou jako má zimnice a pořád nachlazení a že jako nechápe, v čem je problém, tak si mi napsal, jako jestli to není třeba jako tím, že se to dělo jako třeba moc.
No, že jako ne, že prostě předtím jako chodili 8x týdně jako na to, na ponory, ale že prostě to bylo úplně super a že to až teďka jako dělám. A to je přesně ten problém. Jo? Ten objem je prostě průser. A v momentě, kdy ten člověk je ještě jako prostě mladý, zdravý, nějakým způsobem jako je schopen, jako to tělo je schopno revitalizovat, tak samozřejmě prostě něco zvládne, nějaký nápor, tak jak zvládne prostě jako všichni víte, když jste prostě jako třeba, já nevím, chlastali ve 20 letech, tak prostě jste chlastali, další den prostě jste se zmatožili hnedka prostě a šli jste na další party, ano, problém, že jo, udělejte to ve 40. Není omylem, protože to tělo samozřejmě s tím toxinem, s tím alkoholem se není schopno takhle poradit, ani omylem, jako zapomeňte. A tak to vlastně funguje i u dýchání, tak to funguje i u otužování, tak to funguje se vším. Pokud je vysoký objem, pokud je vysoká náročnost, tak samozřejmě ten organismus vám dřív nebo později dá vědět. Dá vám o sobě vědět. Pokud nepochopíte, že ta homeostáza, ta rovnováha je aktivita a relaxace a ty dvě složky dohromady dělají prostě funkční organismus, tak pak jeďte na objem, pak jeďte na výkon permanentně a pak samozřejmě se projeví burnout efekt, vyhoření, únava a nebo prostě jako třeba i nějaký výsledek a potom ten moment, a co teď, jo? Ne zase, jo? Prostě něčeho dosáhnu a co včil, že? Takže já doporučuju, to není o tom, že prostě jako říkám, že něco jako musí být takhle, nic nemusí být nijak, nikdo nemusí prostě dělat vůbec nic, jako však co? Je to jeho život a nikdo nemá právo mu do toho kecat. V momentě, kdy já jsem si jenom zvědomil pár věcí ve svém životě, nějakým způsobem mi to pomohlo, v nějakém objemu to dávám i ven, protože to považuji za v podstatě jako věc, která je přirozená, se o to podělit v momentě, kdy je možnost tím v tom životě sám něco dělat, to znamená, mým cílem není pomoct, mým cílem je, abyste si pomáhali sami, protože to jediné mi v životě reálně pomohlo, když si člověk začal pomáhat sám. A nejlépe je to díky sobě samému, nebo sobě samé. Ten for tam vlastně potom nastává neuvěřitelný. Takže pokud jste si změřili vaši KP, zjistili jste, že vaše KP je v dysfunkci. Je třeba prostě pod 25 vteřin. Nebo je prostě v hodnotách, které jsou nad 25 vteřin a tudíž vlastně můžete potom jako tu náročnost věnovat vyšší i u pohybu. A začít vlastně i u toho pohybu, jako zkoušet dýchat nosem. Pokud je vaše KP ale pod 25, tak žádné vlastně jako věci týkající se běhu, vysoké aktivity a u toho trénování jako dýchání nosem při té vysoké aktivitě nemá žádný smysl. Je to blbost a chemicky vám to nijak neprospěje. To, co se tomu organismu totiž děje, je, že když já nadechnu takhle dvakrát, už jsem ve 100% saturaci, mám tam 100% kyslíku a potom zbytek už je jenom přetlakování. Přetlakuju to tělo. Pokud takhle dýchám dlouho, tak to přetlakování způsobí, že ta molekula kyslíku, jak jsme si říkali xkrát, na tom proteinu hemoglobinu, nalepená vysokým tlakem, který tam právě tím přetlakem způsobím, tou hyperventilací, zůstane v tom krevním řečišti. Najednou mi přestane proudit do periferie, protože je tam nízké okysličení, nízké prokrvení, proto mi začnou studit ruce, studit nohy, což je velmi častý jev u holotropních technik dýchání, vysokoobjemového dýchání, jakýchkoliv vlastně technik zásadité formy dýchání, VHM, hastriky, kde vlastně velmi častá činnost tohoto typu tomu organismu neprospívá. Na druhou stranu může prostě krátkodobě prospět vstupu do studené vody, protože produkuje adrenalin, noradrenalin, kortizol nebo protizánětlivosti, protože je zásadité. Jo, to jsou vlastně věci, které je nutné si dávat potom do souvislosti a mám na to spoustu videí i na YouTube kanále, i ve skupinách, takže se na to tam můžete potom kouknout. To, co ale byste se sebou měli udělat, co se týče toho celkového dechového vzorce, aby se vaše KP navýšila, tak je velmi jednoduše začít redukovat ten dech v oblastech, které nejsou vysoce náročné a začít se sebou zacházet jemně tam, kde ještě vaše tělo zvládá. Vaším signalizačním zařízením, tedy to, jak se cítí vaše tělo, je váš nos. Váš pohyb by měl odpovídat vašemu dechu. Kvalita vašeho pohybu
by měla odpovídat kvalitě vašeho dechu. Pokud je tomu naopak a váš pohyb určuje nekvalitu vašeho dechu, pak jste v té dysfunkci, o které se bavíme. A o které na začátku jsme řekli, že kromě toho, že se neokysličí ty tkáně, tak v tom pohybu díky tomu, že se neokysličí, protože ten kyslík zůstane nalepený na tom proteinu hemoglobinu a není vpuštěn do těch tkání, není vpuštěn do těch svalů, tudíž že nemůže okysličit. Tak vlastně sekundárně se tam potom stane ta chemická reakce, že se vlastně to tělo začne bránit a vlije tam tu kyselinu mléčnou, aby ochránila ty svaly a ty prostě raději šly do únavy daleko dřív, než aby se přetrhly. Je to jednoduchá selská rovina chápání logiky práce s dechem a tělem. Jak to zvrátit? Není tím, že budu dýchat ještě víc kyslíku, protože mám představu, že ten kyslík dělá to dobré. Kyslík je jenom náklad. Kyslík je jenom náklad toho vláčku. Ale koleje tomu vláčku dělá CO2. A efektivitu tomu celému procesu dělá NO, oxid dusnatý. CO2, pokud já považuji ve svém životě za odpadní plyn, tak je to jedna z největších mílek vlastně jako funkčnosti organismu v, jako celku, protože CO2 v určité míře v těle je naprosto nezbytně potřebný. Pokud máte takzvanou nízkou toleranci na CO2, to znamená, potřebujete se velmi rychle nadechnout po tom, co vdechnete kyslík, přestože tam pořád máte plno kyslíku, máte tam 95 až 98% kyslíku v těle. A přesto za 20 až 30 vteřin se musíte nadechnout. Přestože vaše saturace, kdybychom ji změřili takzvaným oximetrem, tak by neklesla ani o procento. A přesto se potřebujete nadechnout. I když tam máte pořád 95% nebo 96 nebo 97% kyslíku. Jak je to možné? A má to úplně stejně vrcholový sportovec jako astmatik. Jak je to možné, když by bylo kouzlo v kyslíku? Je to možné asi proto, že kouzlo v kyslíku není. A když by bylo kouzlo v objemu kyslíku zvnějšku, tak přece astmatici by byli nejzdravější lidi světa, protože ti nadechují toho kyslíku zvnějšku nejvíc přece, ne? Mají nejvyšší přílivový objem kyslíku za minutu. Jo, nadechávají ho nějakých 18 až 30 litrů. Oproti normálnímu člověku, který má nějakých 6 až 8 litrů objemového přílivu kyslíku za minutu. Takže toto jsou informace, kdy mi musí začít docházet, že v objemu a v množství, přestože to prostě jako spoustu lidí říká, a taky spoustu lidí i z různých komunit, jako prostě jako jim to není pochutí, co říkám já, protože samozřejmě mají něco zakódováno nějakým způsobem jako v izolaci nějaké jedné techniky, prostě jako myslí, že jako je spása jako celého světa a nechápou, že prostě jako ty techniky jsou jenom mozaika, je to jenom prostě pucle. A je dobré vlastně jakoukoliv techniku použít dobře jako nástroj, to je OK. A v daném momentě, když třeba prostě jako potřebuji se dostat z nějaké nemoci, taky mám techniku prostě NUST nebo dechovou fuzi aktiva, která prostě nějakým způsobem propojuje vysokou nadprodukci oxidu dusnatého a protizánětlivost a spoustu dalších nástrojů, které ale použiju jednorázově. A ne, že je budu používat prostě denně od rána do večera a do toho těla bušit prostě nesmyslně, abych ho vyčerpával, ale že právě ta redukce je to kouzlo. Takže funkční dýchání je na tom začátku, než se vůbec začnou používat jakékoliv butejko techniky redukovaného dýchání, které samozřejmě najdete i ve skupině zdravém dýchání butejko Oxygen Advantage, nebo i v našich dýchancích, je tam i spoustu těch úvodních technik, jak vlastně začít. Tak nejprve, úplně na tom začátku, je nejdůležitější vlastně začít dýchat nosem v běžném provozu a uvědomovat si, kdykoliv, kdy hyperventiluju, kdykoliv, kdy vlastně se přistihnu, že vlastně začínám dýchat ústy nebo slyším to dýchání nosem a pozastavit se. Začít ten mozek učit, že toto je přece u mě normální. Že ta funkčnost a navyšování KP, tedy sekundárně potom navyšování kvality mé krve, terciálně navyšování kvality z okysličení a prokrvení mé periferie, rukou, nohou a hlavy, tedy okysličení mozku. Další rovina vlastně ovlivňování stavu mé hormonální úrovně je přece jako to stojí za to, nebo by mělo stát za to v tom životě více, než krátkodobý efekt výkonu, na který všichni jedou. Proto se všichni rádi dívají na nějaký sport, proto se všichni rádi obdivují prostě jako nějakému jako výkonu, protože jako je to adorováno v té společnosti, že vlastně výkon je v pořádku,
To znamená, ten vrchol je v pořádku, ten pík. Ta cesta nikoho nezajímá. Proto vlastně jako spousta lidí dělá selfiečka na nějakém vrcholu a vůbec si nevšímají toho, když se vlastně procházejí jako tu cestu na ten vrchol. Jo? Tak to prostě je. Je to takhle nastaveno. A je to prostě velká škoda, že to ta společnost takto žije, protože přichází vlastně o moudrost těla a řeší jenom znalosti a dovednosti a vědomosti mysli. A to je jako málo. To je velmi málo v tom životě, protože ta mysl nedokáže ani omylem pojmout vlastně to, co tělo umí. A proto se zaplať pánbu naše mysl o naše tělo nestará. Ona ho v 90% hlavně devastuje svou toxicitou a permanentním jako nějakým řešením, nějakých strachů, úzkostí, závislostí, nějakých plánů, že jako už dopředu jako mě zdevastuje, jako už ví, že jako když toto udělám, tak skončím na ulici, už vlastně jako prostě o všechno přijdu, už jsem zemřel vlastně, jo, ona už to vyhodnotila, ten scénář už tam napsala, přestože já pořád sedím v pohodě, v klidu, v pokoji, prostě nic se neděje, nebo třeba usínám, jo, ale prostě ta mysl mi tam už vytváří 10 000 scénářů, jak prostě jako to dopadne špatně, jak to byla katastrofa, a nebo mi to vytvoří do minulosti, že jako jak prostě jsem se tehdy měl dobře a teďka to stojí za hovno, jo? A lítost, jo, ta nostalgie, prostě tady ty programy, které tam lítají z té minulosti, jo? To jsou věci, to je neuvěřitelné, jo? A prostě teďka jsou na to jako různé jako techniky a co všechno a krátkodobě a teďka si vyčistíte mysl a potom můžete jít na tělo. Jak kdyby se to dalo prostě jako nějakým způsobem jako odseparovat. Já tu mysl nechci jakoby zničit. Ona je součást toho těla, ale je nástrojem, stejně jako ruka by měla být nástroj a ne pán. Jo? Takže redukované dýchání není nic, a funkční dýchání není nic jiného na tom prvopočátku, než začít dýchat nosem jemně, pelově z nosu do bránice. Je to základní věc, bez které se prostě nic neobejde následně. Nic se nezmění. Můžete potom dělat jakékoliv techniky chcete, když si prostě jako nenaučíte ten mozek na přenastavení dýchání nosem v jemné rovině, neslyšitelné, a začnete měnit i vztah k sobě, že přestanete být tak nároční, přestanete být i sebekritici, ale začne vám být jedno, jestli tam ten druhý byl dřív než vy, nebo prostě jde takhle rychle a vy se mu musíte přizpůsobit přes to, že ten dech je devastován, a začne vám více záležet na tom, jak se cítíte vy vevnitř v tom těle. A ta KP, ta kontrolní pauza, jakožto ukazatel, vám bude pomáhat. KP se neměří vícekrát než jednou za týden. Měla by se měřit ráno po probuzení a měla by se měřit po zhruba 2 deci vlažné vody, abyste hydratovali a v klidu vlastně po tom probuzení, řekněme každé pondělí, si ji prostě změříte. To, jak se vám navýší, nebo to, jak reaguje, je váš ukazatel toho, jak se sebou zacházíte. Všechno ostatní nechte na tom tělu. Ono si to prostě samo udělá. Ono si tam samo vlastně bude pokračovat v té funkčnosti bez vašeho zásahu, vašich hodnotících, stanovujících prostě elementárních potřeb vaší mysli, aby prostě jako pořád věděla. No, protože ona má nekonečnou potřebu pořád vědět. Proto furt budou všichni všechno rozporovat, všechno prostě jako říkat, no ale tady ta studie říká něco jiného. A tady to říkáš něco jiného. A tady to říkáš něco jiného. Tak se vyserme na všechny studie světa a pojďme zkusit v praxi v jednoduchosti prostě jako řešit opravdu v aplikaci svého vlastního těla poznávání sebe samých. To je prostě věc. To je paráda. To nikdo neřeší, ale potřeby prostě čtení studií řeší úplně každý. Jo? Takže ta cesta je ne v objemu ani informačním, ani objemu kyslíku, ani objemu myšlenek, ani objemu žrádla, ani objemu prostě, já nevím, lidí jako a možností prostě jako všeho možného, ale cesta je redukce. Redukce vlastně jednoduchost a opravdu ta funkčnost toho těla začíná tam, kde končí složitost naší mysli. To je vlastně základní uchopení toho, co vám přinese funkční dýchání do života. A nemusíte začít používat na tom začátku vůbec nic než vlastní nos. Tak jednoduché to může být. A pokud to někdo zpochybňuje, má na to právo, je to v pořádku, je to cajk, ale ve výsledku, když si to nevyzkouší a nezjistí, že to zpomalení v tom životě je někdy daleko víc než 20 000 výkonů, které vlastně přinesou pouze dopaminový efekt. Je to stejné jako droga.
Jo? To tělo to potřebuje, proto vlastně lidi mají rádi adrenalinové sporty. Jo? Protože vlastně vychylují tu dopaminovou vlastně dráhu a vy tam máte tu manii a pak vlastně v tom manickém stavu upadnete do úplně stejné roviny deprese. A znova, tak potřebuji další výkyv, že ještě víc, ještě větší manii. No a ta zase přinese ještě větší depresi. A takhle se na té maniodepresivní lince člověk potom pohybuje. Cesta není toto, cesta je toto. Takhle. V jemnosti k sobě, v nenáročnosti na sebe sama, uvědomovat si, co všechno si nakládám na hřbet, uvědomování si, co všechno mi chybí, uvědomování si, proč žeru sladké prostě, nebo chlastám víno, nebo prostě kouřím cigáro, nebo já nevím, piju pět káv denně, že to asi prostě nebude jako úplně nic společného jako s tím, že je to jenom dobré a proto si to dávám, že to má nějaký závislostní akt, že ta závislost má nějakou souvislost a že prostě jako je to jenom díky tomu, v jaké dysfunkci jsem uvnitř, že vlastní hodnotu nevnímám a proto prostě si ji hledám někde prostě pořád potřebama vně. To je vlastně základ, to je uvědomění vlastně té změny a zase člověk to může zpochybnit, říct, že prostě to tak není. Pokud to prostě tak není, tak vypuste jakoukoliv součást vnějšího světa na 3 dny a zkuste, jak se budete cítit. Jo, když vypustím mrkev 3 dny, co se stane? Prdlačku se stane. Nic. Protože mi žádnou závislost nespůsobuje. Je to jenom dobrá kvalitní potravina. Zkuste vypustit cokoliv z toho, co jsem jmenoval, co třeba se vás týká na 3 dny. Zjistěte, jestli se vás to nějakým způsobem elementárně na hormonální úroveň, tedy vaše nálady, dotýká. Na fyzickém stavu vašeho těla, zda se vás to dotýká. Pokud ano, jste závislí. Hotovo, šmitec, tečka, šmitec. Takhle jednoduché to je. Přiznání si vlastní zodpovědnosti za svůj život a toho, co se mě týká, je základ. Nikdo mi nepomůže, pomůžu si jenom sám. Změním to, hotovo. I u dechu můžu změnit. Změním určité spektrum, změním výkon na chvíli, zkusím to třeba na 14 dnů, na měsíc. A co to udělá? Začnu se pozorovat, začnu zpomalovat, začnu dýchat nosem, začnu redukovat a do toho třeba prostě za chvíli, až si to zvědomím, můžu vpustit nějaké techniky redukovaného dýchání. Na pár minut zredukovat ještě víc. Máme tady techniky prostě k dispozici, jak říkám, ve skupině zdravé dýchání nosem, butejko a oxygen advantage, nebo v dýchancích těch technik prostě je tam více, ale na tom začátku není žádných technik potřeba. Není prostě, jo? Pokud to někdo chce zkusit prostě v praxi, v souvislostech s ponorem, s otužováním, s cestou k sobě, s příjmem, děláme prostě 3denní semináře na Rusavě. Můžete se podívat na web, jsou tam k dispozici, jedna je v dubnu a druhá potom z muzikoterapií je v květnu. Jo, teďka vlastně jedeme v únoru a březnu, jsou plné v tom dubnu a v květnu jsem tam vyhodil vlastně teďka, minule jsem mluvil o té dubnové, teďka se tam domluvila ještě květnová, takže jsou na webu vlastně potom možnost v těch souvislostech potom přijít k sobě jako celku. To je prostě celý krám, jo? To je vlastně celý ten for, který se tam uděje. A pokud to prostě člověk nepochopí, tak jako velice jednoduše ztrácí, jo? Tak, já se podívám na nějaké dotazy, kromě těch kapeček, které tady bylo. Nedaří se mi navýšit KP, mám stále 15 sekund, 3 týdny praktikuji 2x denně 5 minut butejko, přitom problém se zadýcháváním nebo dýcháním otevřenou pusou nemám. Pochopení těch souvislostí je právě v tom, že spoustu věcí je spojeno i s vnitřním stresem. Spoustu věcí je vlastně spojeno s tím očekáváním, s tou myslí. Proto vlastně říkám, že celý ten form té změny je v souvislostech. Není to o tom, že začnu dělat jednu dechovou techniku a myslím si, že mi to spasí. Taky to není o tom, že se začnu prostě otužovat a myslím, že mi to prostě jako přinese úplně všechno a hotovo. Ne. Je to právě o tom, že změním vztah k sobě, pokud ještě ten vztah potřebuju, tak samozřejmě ho změním ve smyslu toho, že se začnu opravdu vnímat jako osoba, která prostě jako je něčím prospěšná sobě samé a proto se můžu uvolnit, rozvolnit. Můžu si uvědomit, kolik činností z toho dne, které dělám, jsou opravdu reálně potřebné. V pustech souvislostech teďka vlastně programu, který běží 3 týdny, budeme ho končit vlastně teďka v pondělí, tak jsme vlastně ve 3 týdnech zjistili, je tam 280 lidí. Zjistili jsme vlastně jednoduše, že vůbec nepotřebujeme takhle jíst, jak vlastně jíme. Jo? Díky tomu jsem to naskoušel minulý rok, vlastně půl roku jsem zkoušel vlastně variovat různé vlastně formáty příjmu jídla v jeho redukci. Zjistil jsem, že vůbec není potřeba prostě toho, co je nastaveno jako někde snídaně, oběd, večeře, jenom protože to společnost řekla, že to tak prostě je. A protože tomu tělu nedáme pokoj, jo? Když vlastně zjistíme, že to může fungovat jinak a že se to dá prostě operativně řešit jinak, tak je to prostě potom kouzlo. Tak prostě potom vznikají věci, kdy i vztah k sobě se mění, stresová zátěž prostě mizí
A ten člověk v tom uvolnění začne samozřejmě i funkčně dýchat a začne se to spektrum vlastně toho vnitřního světa otevírat. Začne prostě kvést, když to zjednoduší. Jo? A není to vlastně o tom, že by měl lítat jako fakt někde na mráčku nebo na nějakém palouku prostě a jako být happy pořád. Jo? To není prostě jako o tom být happy. Je to o tom jenom prostě jako mít tu sinusoidu toho chování k sobě jako velmi jemnou a nikoli tu maniodepresivní. Tak to prostě potom funguje. Takže to je na úvod funkčního dýchání. Na úvod ten vlastně, protože spoustu lidí je tady nových, spoustu lidí netuší, že vlastně jako ta prapůvodní změna, ten základ, to vytvoření vlastně opravdu v dýchání nosem, že je to opravdu o tom vlastně začít jako se sebou jednat v souvislostech, že je důležité vlastně přestat řešit věci zvenčí, ale začít řešit věci skrze vlastní tělo, mysl a dech a že je nutno začít věřit tomu tělu, že prostě se o něho začít starat. Jak jsem zmiňoval, je možnost tady na ty semináře naše v tom dubnu a v květnu jít na duben, je tady na odkaze 5pz.cz/1, můžete se tam podívat. A na květen je tam potom jenom Rusava 2, je to prostě jednoduché, prostě 5pz.cz/Rusava 1, 5pz.cz/Rusava 2. Dávám to tu k dispozici v případě, že by kdokoliv zájem projevil se vidět face to face, protože ten online má určité možnosti a offline, tedy vidět se face to face, zažít si prostě jako přírodu v hostinských vrších, zažít si tam funkční dýchání v terénu, zažít si tam prostě ponor, zažít si tam oneness center na úrovni dechu a dechových fúzí, tak, jak se dá jenom v souvislostech, zažít si tam pohyb a dech dohromady ve smyslu fasciálního či, které vlastně jsem vyvinul jako systém právě kvality dechu a pohybu v souvislostech toho, aby ten dech pořád byl v té funkci a přitom to tělo vlastně v pohybu šlo do hloubky fasciálních působností. Tak toto vše je možno vlastně nejenom na internetu, ale taky právě face to face s náma, díky tomu se rozvolňuje, tak už je to prostě happier, je to prostě lepší, je to přínosnější a je možné vlastně se potom vidět i tam. Takže já vám za dnešní den a dnešní dýchánky děkuju i za vaše otázky nebo bytí tady. A je to ještě poslední rozdíl, jak je to s plaváním, dýchat se pusou nebo raději neplavat. Ani jedno, ani druhé. U plavání máš nastavené prostě formáty dýchání. Říkal jsem na začátku, že je důležité vlastně u činností uvažovat nad tím, co se děje kolem té činnosti. Funkčnost dechu tě zajímá vlastně u toho, co děláš kolem toho plavání. To znamená, že plavu půl hodiny, zajímá mě, co dělám 23 hodin a 30 minut kolem toho, kde můžu měnit vlastně funkčnost toho dechu, kde se mi navyšuje KP. Navýšená KP způsobí daleko vyšší efektivitu vlastně okysličení při pohybu a v tom plavání vlastně potom ta tvoje dechová vlastně rovina bude úplně v jiné formě, v úplně jiné kvalitě, než když ta KP je nízká. To je vlastně pochopení toho, že není důležité to dýchání u té činnosti, ale dýchání kolem té činnosti, která potom tu činnost efektivizuje samotnou. To je ten for, nad kterým téměř nikdo neuvažuje v těchto souvislostech. Takže takto. Mějte krásný večer, nezapomeňte, že funkční dýchání je základ, nezapomeňte, že je radost dělat radost, dělejte ji hlavně sobě a buďte si sobě samými těmi nejprospěšnějšími, těmi nejlepšími produkty světa a samozřejmě i s některými z vás se těším zítra na Dušika, s dalšími z vás se těším 18.2. na Rusavě, na hostinských vrších, na naší první vlastně letošní Rusavě. No a na té dubnové a květnové jsem vám tady pozvánky dal na 5pz.cz/Rusava 1 nebo Rusava 2. Můžete mrknout a můžeme se potom vidět i tam face to face. Mějte se krásně, krásný večer a tak.